Tak jsem na místě. Slyšíte to? A jak tady roste tráva? Taky máte takovou chatičku a na pozemku svah a spoustu stromů? Tak mulčovač tektone ta správná volba. Dovede to samé, co výkonnější, těžší a pochopitelně taky dražší stroje. Jeho hlavní přednosti je ale váha. Díky tomu je jednoduše ovladatelný, dá se řídit jednou rukou a vy se nenadřete. No ale ženou se nějaká mračna, tak já jdu rychle pokračovat v práci. Thank you.